Ahoj všichni, já jsem Rominier a vítám vás u páté epizody naší City mapy Respawn od Baraj. A nebudeme zdržovat a hnedka se pustíme do toho, takže jdeme na to. Já si tady vezmu nějaké jídlo. 20, proč ne? To by nám mohlo tak nějak stačit. Co dál bychom potřebovali? Určitě nějaké bloky. Jak můžete vidět, já jsem to tady trošičku rozstřídil, ať je to přehlednější. Určitě to bude hnedka lepší. Vezme nějaký záložní meč, no já bych ho nebral. Je to přijde celkem zbytečný, sice tady na tomhle z toho máme Bane Arthropods, ale tak čertovem. Brnění, s tím jsme na tom trošičku hůř, určitě si vezmeme luk, protože tady máme hafo šípu, takže proč ne. Tak můžeme střílet a střílet, jinak tady jsou nějaký brambory, tam jsou zasazeny, je to tady trošičku předělaný. Ale jdeme na to, tak otevři se sezame. A půjdeme třeba sem a já vyzkouším, jestli se to seká nebo ne, protože teďka nahrávám novým programem přes Action už nějakou dobu a uvidíme teda, jak se to bude chovat v praxi. A tady byli villageři, nebo ne, tady je monument. Jo, tam jsou ti villageři a my musíme jít někde semka, nebo kam my jsme to minule vůbec šli. To už nemám skoro tušení, jo, tady jsme takhle šli. A nevím, proč se to takhle nějak divně seká. Tak snad se to ustálí, doufejme. Já ještě tady mrknu jenom tady video settings. Zkusíme to tady hodit. Ne, multicore se nechtěl, já jsem chtěl hodit defaultní. Protože co mám zkoušený, tak jakmile je tady puštěný takhle Optifine, tak on tady tenhle ten blbne. Měl by to být rychlejší, ale prostě se to seká, no. Nevím, proč to tak je, zatím se na to nepřišel. A tam jsme teda byli a nebyli jsme akorát tady takhle nahoře. A tam zase vlastně tuším, že nějak minule dostali, nebo ne? Já myslím, že jo. Já myslím, že jsme se tam dostali a hlavně jsem chtěl spustit ještě stopky, ať vím, jak dlouho nahrávám. Tak. Voda, dobrý. Kde byl ten vchod? Jo, tady ještě o kousek. Tam jsme narazili na takovou nepříjemnou lokaci a já si nevzal kyblík s vodou, že? No, tak to bude asi problematicky, ale tady se nechtěl jít. Jak my jsme tam minule šli? Já myslím, že my jsme tam šli normálně, že jsme tam vyskákali, že? Já myslím, že jo. Aha, tak tam teda. Nebo my jsme tam dělali nějaký schody. Jo, my jsme tam dělali schody. Vidíte, jak už jsem sklerotický. To je strašný tohle. Tak. Hop. A tam jsme byli, takže jdeme tady. Ty pavučiny vypadají lákavě. Jo, a tady jsme vlastně taky byli. My jsme tady byli všude. To je zajímavý. My jsme tu byli všude. Akorát tady někdy byla ta lokace s těma blazákama. Já bych se rád podíval tady do těch truhel všech, co tady jsou. A tady je prej cesta domů a na spawn. Takže to by mě zajímalo teda, jestli má pravdu a jestli tam teda vede nějaká cesta, nebo jestli to bude nějaká past zase. Tak. Šup, koukneme tam. Tak uděláme tam nějakou takovou bezpečnější cestičku, třeba něco takového. Jo, tak říkal jsem, že by to mohl být nějaký troll. No a je to dokonce i troll. Nic tam není, já to čekal. Takže to tady zastavíme, protože lávu nemáme rádi. A mrkneme, co za tím bedrogem tam bude. Bedrogem. Tady za tím obsidiánem. A já se ještě mrknu, hard máme, perfektní. Se ruka pojde dopryč, zmizni, tak perfektní. A co tady takhle, no, já ti dám, haha. Když to takhle můžeme okopat, co? Nic tu není. Jste si tím jistí? A já jo. Tak jdeme teda pryč, anebo že by něco bylo tady pod tou lávou. Prej taky ne, no škoda, za pokus to stálo. Aspoň se můžeme mrknout tady k těm truhlám, i když taky bych si troufal typnout, že to bude nějaká past. Mrkneme si tam nějaký redstone nebo něco pod tím. Ne, vypadá to, že ne. Wow. OK. Tohle je trošku hodně divný. Dát někomu takhle diamanty zadarmo. To se mi až nelíbí, protože se mi to zdá nějaký podezřelý. To se Barajovi nepodobá tohle. Takhle tady rozhazovat všude diamanty.
Další česty, jo. Já už vidím, že nějaká z nich bude pas a my tady krutou a bolestivou smrtí zemřeme. Což se pokusím samozřejmě takovýmhle situacím se vyhýbat, dokud to půjde. Oho, styk? Proč ne? To je taky pěkný. Aspoň si můžeme vyrobit meč. Další česta. Tam je další česta. Těch čestek teda tady je. Jedna vedle druhé. To je pěkný. Tak, koukneme, jestli tam něco je zatím. Ne. Další styk. Že by tam to byl taky styk. To mi nedá, musím se tam podívat. Kdyby to měl být styk. Tak jenom proto, abych tady prošmědil všechny tady ty česty, tak tam budeme muset jít. To prostě bych nebyl, já bych se tam nepodíval. Tak, šup. Doufám, že jsme se tady vykopem tady někde nad tou čestou, nebo aspoň poblížní. Co? No, tak to je to od nás teda ještě pěkně daleko. Tak, co teď? O trošku lepší. Já to zase zkouknu, vypadá to, že tam nic není. A já radši půjdu opatrně a dám to tady takhle. A další styk, výborně. Tak, hnedka jsme o 3 styky bohatší. Což je určitě fajn a nebudu kopat pod sebe. Tak a půjdeme dolů. Ok, nějaký zase tajemný mystický vlak nám tady řve. A tady jsou ti blazové, pokud se nemýlím, že? Já myslím, že se nemýlím. Ok, tohle není vůbec příjemný. Wow, my se možná přesně takhle nějakým způsobem záhadným dostaneme. Že jsme se tam takhle po kouskách dostali. To by bylo zajímavý. Co? Bude to takhle se tam nějak obkopat? Že by až takhle, jo? No tak to by bylo úplně perfektní. Bych bral tohle z toho. OK. My to možná takhle dokonce i očítujeme. No tak to je pěkný. Řvěte si tam jak chcete, já vás tam nechám. Tady si hodíme jenom torči, aby se nám tu někdo nespawnul, protože jsem tam viděl spawnery a torči máme habakuk, takže nějakých tady pár torčí mě nezabije. Tak. A co tady? Jo, láva, výborně. Tak to zkusíme tady ještě o pár bloků dál. A uvidíme, jestli tady budeme mít větší štěstí. Já myslím, že dokonce i třeba jo. Jo, a tady je nějaká další cesta. Takže na ní se pokusíme napojit. Střílej si na koho chceš, ale tady nedostřelíš. To máš blbý. To ti asi nikdo neřekl, že? A zkoukneme, co tam teda je. Výborně, hlavně, že je tady to sklo. To se mi líbí. To je dobrý. Tak, a co teda? Co teda tady je připravenýho? Že by tady pokračovala cesta? Ne. Tak ona je to jenom takhle zase fejkově udělaná a typnul bych, že to bude další lokace. Že tam někde bude nějaká vlna nebo něco. Takže to tady asi prokopem. A já se kouknu, co tam je. Jo, česta, výborně. Tak já bych navrhoval zkusit se k ní nějak bez boje dostat. Což nebude zase tak těžký, samozřejmě tady mou krčí metodou to bude velice, ale velice rychle. Tak, není to zrovna jedna z nejzábavnějších metod tady takhle se tam prokrtkovat, ale vzhledem k tomu, že jsme říkali, že bychom to rádi udělali na nula smrtí, tak se to jeví jako celkem fajn metoda, ne? Tak šup, pojď. Výborně. Tak. A ještě, že máme tady ty diamantové krumpáče, protože takhle si můžeme perfektně prokopávat a i tady tenhle obsidian. A netrvá to ani dlouho, když tam máme efficiency. Tak co? Hlavně bacha, jak mám ten Optifine, tak nevidím, kde je díra a kde je... Jo, musíme to vykopat, OK. V pohodě, proč ne? Šup, zmizni. Výborně. Tomuhle se říká čistý skill. Tak. A já nerad bojuju, jako když mě přinutí, jo, tak samozřejmě jo, bráním se. Ale když to jde takhle pěkně cestou nejmenšího odporu, bez boje, tak kdo by se tomu bránil, že jo. Tak, tady bylo co? Bedrock. No, ten si nechte, já se znám. Aha. Maso. Tak maso berem. Maso zadarmo je vždycky dobrý. No a my se můžeme odsud vrátit, protože tady jsme získali, co jsme potřebovali.
a i to, co jsme nepotřebovali. Takže můžeme odsud zmiznout. Pěkný, máme další vlnu a nebylo to vůbec těžké, tak a teďka jenom najít další lokaci, kde budeme moct něco získat. Ale já jsem tam, no když tak se tam potom vrátím v offscreenu, ale co jsem chtěl je to, že jsme tam mohli získat, no, tady byl někde vchod, že? Kde já jsem ho udělal? Ten byl někde tady trošku blíž. Kde byl ten vchod? Kde jsem udělal ten vchod? To mi někdo řekněte. To už jsem zapomněl, odkud jsem sem přišel. Wow. Jo. Si říkám, že je to divný, že tady ty bloky předtím nebyly. A kam to vede dál? Jo, tady je. Tady je takhle můj krčí tunel, výborně. Příště budu nějak muset označit. Tak, wow, málem do lávy. To by se mi vůbec nelíbilo, tohle sto. A doufám, že už se budeme moct vrhnout na nějaký streamy, protože to vypadá, že to zatím jede celkem v pohodě. Já jsem musel přehrát celý systém, takže proto teďka nějakou dobu nebývaly i videa a měl jsem takovou menší pauzu taky. No, tady máme uhlí a uhlí. Teď si můžeme natěžit do Aleluja. To si budeme svítit a svítit. Je dobře. A asi by to chtělo mrknout se tam. Tam vypadá, že bude nějaký pokračování. No a tam na ty česty. Tam bych se rád mrknul. Takže směle půjdeme tam hodit další vlnu. Když už tady takhle pěkně jsme získali. A za i celkem dobrý čas. A já doufám, že se to moc neseká, protože já tady mám takový mikrolagy. Ale ty bude jenom tady z toho načítání těch oblastí. A pravděpodobně to bude tím, že tady jede ten Optifine. Já to hodím, zkusím tady na ten Smooth. A no, uvidíme. Když tak to do příště přehodím a pojedeme bez Optifineu. A to je jaká? Green Wool. Green. A ty seš kde? Tady dokonce až, jo? Wow. Black Wool, Iron, Gold, Block, Diamond. Aha. To asi nevyobchodujeme s něma, ale to nevadí. Já si pravděpodobně dom zaběhnu jenom pro kyblík. A zkusíme se dostat na tu druhou stranu. Nejdyž nemám ještě tušení jak, protože tam to bude trvat celkem dlouho. To bychom to tady museli celý zalít takhle lávou. A to by trvalo věčnost. Že pravděpodobně to nějakým způsobem asi uděláme tak, že to stříhneme. Já nevím, proč jsem tady udělal teďka tohle. Hodíme si takhle sem tu vlnu. Tak aspoň ať máme přehled, když jsme tady doma, kolik jich máme. A tady ten kyblík s vodou a s lávou. Tak. Výborně. Já si tady takhle hodím to jídlo. Vodu si hodíme sem. Perfektní. No a já si udělám tam cestičku a ozvu se vám. Takže za chvilku. Tak, já už se dostávám nahoru. Což je perfektní a uvidíme, co tu teda si pro nás připravili. Já jenom zčeknu tady tuhle cedulku. The Coal Mines. To zní lákavě. Tak, spousta lávy. Coal Dungeon. Proč ne? OK, tohle se mi už líbí o trošičku míň. OK, co je tady? Všude zlatý krumpáče, jo? No tak to je pěkný. To je velice pěkný. Mrknem, co tady teda je za instrukce. Aha, fajn. OK. Proč ne? Tak to tu teda prohlídneme, já s tím nemám problém. Pokud mi to tady celý nebouchne na hlavu, tak I don't give a fuck. Zatím je to tady celkem pěkně osvětlený, takže by se tu snad nic spawnovat nemělo a já bych čekal, že vlnu najdeme na druhém konci. Což je celkem i logický. A nebo bude tady někde úplně šíleně zakopaná, tady v tomhle z tomu budeme tak muset všechno uhlí prohledat, což už zní o něco méně lákavě. Tak, výborně, markneme, co tady teda je dál. Já bych si troufnul říct, že by to tady mohlo být, já bych to sem dal. Tak co? Oho.
OK, tak tam snad nebudu muset to všechno vysušovat, když je tam naznačená ta houba. To by se mi nechtělo. A co tady? Tohle, co pak to tu máme? No, žádný takový. Žádný takový. Pokus to byl pěkný, ale mě nenachytáte. Jedový pavouky nemám rád. A nemám je rád z dobrého důvodu, protože jsou strašně zákeřní. A to mi připomíná, že bych tady z bezpečnostních důvodů mohl zalejt tady tuhle tu lávu. Protože kdybych náhodou se rozhodnul spadnout, jako to si většinou nevybíráte, ale kdyby náhodou, tak abych se tady hnedka neutopil v lávě. Sice termální lázně, nemám nic proti ním, ale zrovna dneska na ně nemám náladu. Tak a tady tohle z toho se jeví jako past. Co? Je to past? Jak to, že to není past? Blaze? OK, tohle se mi hodně líbí. Z toho půjde něco uvařit. A když tady spawneme takhle Blaze, tady v nějaké komoře, tady takovéhle tmavé a hnusné. A hnedka ho zabijeme, tak by to nemuselo být vůbec špatný. Tady dostaneme další Blaze Power navíc, umři. A to je blbý, když se spawneš takhle, že? A on ho, tohle ten neřádně dropl, no tak to je pěkný. To si s tebou ještě vyřídím po natáčení. Tak, co je tady dál? Něco nahoře? Jo, vypadá to, že je něco ještě nahoře. Nějaký pokračování, protože zatím jsme tu černou vlnu nenašli. A já bych ho rád našel. OK. Jedno lepší jak druhý. No, tak jdeme tady. Tak, co pak máme tady teda? Šípy. Další šípy. To je pěkný. A vůbec se mi nelíbí. Vůbec se mi nelíbí, že tady není nic vidět a není tady žádný spawner zatím. Hodně nepředvídatelný, co tady teda pro nás zachystal. Co? A? Zatím jenom tady všude láva. Tohle se mi vůbec nelíbí. No, to je pěkný, takže... Takže my budeme se tady přejít tu lávu? OK. Proč ne? Vždycky si sebou nos kyblík s vodou. První zásada. A s lávou taky. Protože potom tě nikdo takhle nepotrolí. Pěkně si to tady zaliju. No jo. Ty vole. Víte, jak jsem se lekl? Já si tady takhle pěkně chodím a mě tady hnedka začnete šikanovat. No to ne, pánové. Koštujte jinou medicínu. Tak. Já se dopápnu. Tak a oni si tam mezi tím okoštují medicínku. Tak, vykopeme jejich spavnery, ať se nemůžou znova zrodit. A mají smůlu. A vám tam dám taky trošku jiné medicínky. Co? A tady to mezi tím zalijeme takhle pěkně vodou. Ne, tady mě nebudeš tít zlávo. To jsme si už nedomluvili. Hele, kde vy se tady furt spawnujete? Víte co, já mám pro vás naprosto jednoduchý způsob, jak se vás zbavit. Tak, máte smůlu. A mohli bychom to tu trošičku osvětlit, protože se mi to tu zdá taky ponurý a nepříjemný. Tak ať si to z toho uděláme nějaký lepší místečko. Tak. Šup. Výborně. No a máme po skeletonech. Jo. Výborně. Tady jsou nějací gástíci. No těch tam teda. A ty bloky, ty bych bral. To jako ne, že ne. Ty by se mi v celku hodili. Pěkně to tu zalijeme. Tak, a možná jsme si vzali málo torčí. Což by se dalo celkem snadno napravit, protože tam byl ten coal dungeon. Tak, já bych tady ještě trošičku zaběhnul tady takhle. Hodíme tu vodu, perfektní. Tak, hodíme ještě semka takhle, já se tady zase stáhnu zpátky, ať se tu nic nespawne. Protože to přece nechcem. Tak. A jenom to tu zkoukneme, co tu teda je. Aha, hromada spavnerů nahoře. To se bude blbě likvidovat, to uznávám. To se bude dost blbě likvidovat. Ale zase za to celkem i stojí, ne? Já bych řekl, že asi jo. Tak, šup. Ale táhni. Táhni s tím dopryč, jo? Jdeš pryč. Nechci tě tu. Umři. Tak, no. To bys nechtěl. Tak, výborně. Výborně, výborně. A nevím, proč to tady takhle se furt laguje.
Asi fakt budu muset ten Optifine poslat do pryč. Měli bychom se možná zaměřit na ničení tady těch spawnerů. Protože přece jenom je to trošku přednost. Tak, jeden dole. Stáhneme se, ať se tu nespawnou dál. Jau. Neblbni, kámo. A i takhle to ještě zapalovat, no na to zapomeň. Tak, voda. Pryč s tebou. A ještě by to chtěl ten zbytek se jich zbavit. Tak, šup. No tak, spavnere, táhni pryč. Ještě je tam další. K tomu se tak snadno nedostaneme, to se mi vůbec nelíbí. Aha, a už se tam spawnuje, už se tam spawnuje, takže se zase stavujeme. Tady do bezpečné skryše a se střelíme odsud. A nevím, proč se takhle buguje ten šíp, no, tak budeme to muset přežít. Očividně se rozhodl umřít, protože to tak vypadalo, tak. Šup. Táhni pryč, výborně. No a je po hrozbě. Že by něco bylo tam nahoře. Jako nemá smysl tam dávat si blok pod sebe a šplhat tam takhle. To je až moc nebezpečný. Co si budem namlouvat. To se mi nechce moc dělat. Ale můžeme to zkusit trošičku takovou jinačí metodou. Která by mohla zabrat. Která by nás nemusela moc stát bloků. Navíc jich máme celkem dost, takže bych to tak nehrotil a mohli bychom zkusit něco tady takového právě. Že bychom lezli tady tím prostředním a vždycky takhle kolem sebe stavili zeď. To by mohlo zabrat. Takže to si tak zkusíme, protože takhle aspoň neumřeme tím, že bychom spadli. Nejme si cobblestone zvládnou zničit, snad ne. Budu se za to modlit. Tak akorát tam to potom začne být trošku obtížnější, protože už tady nemáme tu zadní opěru. Takže nemám tušení, jak to tady potom půjde. Tak. No vzhledem k tomu, že už se začínají spawnovat, tak to půjde velice těžko. Aha, no to půjde. Tak. Šup, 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 šup. Ale nejdou po nás zatím. Je dobře. A doháje. Tohle se mi vůbec nelíbí. Šup. Šup, pojď tam ten blok, tak. Ale oni tady nedostřelí, jo. Takže doufejme, že budou takový i nadále. Jo, vypadá to, že asi jo. Tak, super. Pojď tam ten blok. Výborně. Oni se tady snad ještě sami postřílej. To by bylo perfektní. Tak, další blok, výborně. Vezmeme vodu. Vidíme se zase o blok výš. Tak. A tohle uznávám, možná bude trošičku dlouhavější, ale já myslím, že by to celkem mohlo zabrat. Mohli bychom je zkusit vystřílet, což by nebylo možná špatný, ale myslím, že se budou rodit rychle, než že budeme střílet. A co já udělám je ještě, že je trošičku stlumím, protože budou strašně řvát. Tak, umři. Ježíš, tady jak se buguje ten šíp, tak to vypadá hrozně. Tak, šup, no tak tohle. Tohle uznávám, že je stejný účel, jako házet hrách o stěnu, takže na to kašleme. Šup. Šup. Hoď to tam a neštví mě. Tak. Výborně. Zase se můžeme posunout do blok vejš. Ale mohli bychom to zkusit trošku urychlit, co? Protože takhle tady budeme do zítra. Třeba nás nesežerou. Třeba ne. Třeba nás ušetřejí a nechají nás tu v klidu žít a hospodařit, co? Jo, za chvíli jsme nahoře, to bude v pohodě. Ještě chviličku přežijeme a už to bude v pohodě. To bude v pohodě, věřím tomu. Tak, tohle bara je určitě nečekal, že udělám. Já, to bych se přiznal, tak wow. Tohle bylo velice působivé. Teď jenom děkuju za to, že mám tady kolem sebe tu ochranu. Tak, protože kdybych ho tady neměl, tak bych teďka pravděpodobně umřel krutou a bolestivou smrtí. Tak. Šup. A to jsem zrovna nechtěl. Ale pomůže nám to v tom, že tady můžeme takhle postavit tu ohrádku. A snad celkem se už potom zbavíme i tady tohohle z toho přebytku, co nám tady zůstal. Jo. Jo, jo, těch se zbavíme už za chviličku. Tak. Co? Půjdeš? Půjdeš pryč? Ještě prej ne.
Tak šup. Tak, výborně. Takhle si to přesně představuju. No. Zapomeňte na to, neřádí. Tak. A já bych jenom se rád dozvěděl, jestli tady bude nějaká past, když odkopu ten diamant, nebo jestli to bude v pohodě. Jau. Tohle bolelo. Tak, nechte to tam bejt, ten blok. Co? Jo, takže bloky diamantů zdarma. Fajn, proč ne? Jako bloky diamantů zdarma, ty si nechám líbit jako vždycky. To s tím nemám žádný problém. Akorát se obávám, že tady hnedka pod tímhle s tím bude další spavner. Jo, prej jo. Aha. Ne. Takže tady jsme trošičku v takové... Ale to se neměl dělat. Nepříjemné situaci. Takže jakmile bych tady začal odkopávat něco víc, tak oni se tu na mě vrhnou. Což já samozřejmě nechci. A doufám, že si mi teďka nespalil ten... Tak kámo, tak teďka si to posral, jo? Spalit mi diamant. To jsme si nedomluvili. Šup. Výborně. Tak, chce to další bloky. Super, máme dva. Kam mi zmizel ten... Oni mi žerou ty bloky. Oni mi žerou ty bloky diamantů normálně, neřádi. My si tam připravíme půdu pro útěk. Protože tady nebudem chtít být ani minutu. Každopádně ne další minutu. Tak. Nestřílej sem, ani na to nemysli. Šup, pojď sem. Jo, oni mě padají dolů, to je... To není zas tak špatný. Protože tady to začne být za chvíličku celku nepříjemný. Já doufám, že se mi teďka nespálil ten blok, co tady byl. Šup. Tak pojď sem. Pojď sem, bločku. Au. Teď uznávám, je to tu možná trošičku nepohodlný, takže bychom se odsud měli dekovat. Takže jako vodo, spolíhám na tebe a jdem pryč, jdem odsud pryč. Jdem odsud pryč. Už ani vteřinu tady nechci bejt. Wow. Jenom tak kulometná palba tady. Já chci pryč, já chci pryč, já chci pryč. Ne, uf. Jak tady po nás stříleli tím kulometem, tak to bylo celkem působivý, to se mi líbilo. Ani na to nemysli. Tak. Díky bohu za vodu. Takhle jsme se tady bezpečně mohli dostat zpátky. A máme dva diamantové bloky z toho, co tam bylo, no. Jako přiznávám, že to asi není nic moc extra, ale... Bude lepší než nic. A... Tady s tímhle s tím, abych se přiznal, tak... To ani nevím, jak bychom si mohli poradit a tu vodu tam pravděpodobně nechám. To zní jako dobrý nápad. Tak, jdem pryč. Jdem pryč, necháme tam bejt. I když... To by bylo takových poušnů. To mi nedá normálně. To mi nedá, abych si nevzal nějaký ghast tier, protože to by nám v celku hodně ulehčilo veškerou potom práci. To musíte jako uznat, že jo. Takže ale vystřílet je všechny, to by trvalo týdny, možná i měsíce. Takže pravděpodobně se budeme muset vzdát tady těch ghast tierů, ty dohoř a neprovokuj. No, děkuju. Dopápnem se. A aspoň, že jsme získali tady nějaký zlato. I když kdyby bylo 9 kousků tady těchto bloků, tak aspoň bychom si mohli udělat jedno zlaté jabko, to lepší. Za předpokladu, že bychom měli jabko. To je pravda. A aspoň, že tady máme ty dva diamantové bloky, aspoň si můžeme dát do monumentu iron block, gold block a diamond block. Jo, všechny ty tři. Jsem přemýšlel, jestli jsem něco nevynechal. A můžeme si tam dát i tu jednu vlnu, kterou jsme tam vlastně už dali. Jo, takže 4 bloky jsme dneska prakticky tady úspěšně vyzískali, což si myslím, že je celkem pěkný. Tak jde. Pak se tam budeme muset podívat na ten coal mine, tam nepůjdeme. Tam má být nějaký magič, takže toho si necháme na příště. Tak a tady už se jenom přesto přepravíme a to by snad neměl být žádný velký problém, pokud to tady teda, jak jsem říkal, zprvu tak
nezačne nějakým způsobem vybuchovat. No ale vypadá, že se to na to nějak netváří, takže já si myslím, že dneska v celku úspěch, pořád jsme neumřeli, pořád jsme naživu. To se počítá a to se cení a už jsem myslel, že tam umřeme, jak jsme tam byli u těch gástů, jak tam po mně stříleli, to bylo celku nebezpečná situace. No a s tou jsme si taky poradili. Takže já myslím, že bychom tu mapu mohli dát i bez žádné stupidní a zbytečné smrti. To by se mi vcelku líbilo. Tak, zaběhneme si tady hodit ty bloky. Protože proč ne? Nedívte se tady tomu šílenému schodišti. Já jsem trošku na spěch. Ale svůj čel splní, dostaneme se zase dolů zpátky. Aniž bychom tady provokovali tady tyhle gásty. To mi připomíná, že vlastně kdybych já je vyprovokoval, zalil bych to tady celý lávu, aby tady takhle byl všude ten stone. To je celku riskantní, protože myslím, že stone oni můžou rozbít. No ale původní myšlenka by bylo, že bych si tady mohl na farmě těch týrů, kolik bych potřeboval, takže to by bylo v celku perfektní a nevím, proč jdu sem. Ven, otevři se, neštví mě. Chtěli jsme si tam dát ty bloky, jo, já jsem tam šel pro ten iron block. Já jsem na něho úplně zapomněl, takže šubo sem. Hodíme si takhle ty bloky, co tady máme. A za chvíličku si budeme moct udělat full diamond equip, což nám určitě taky hodně pomůže, protože pak budeme prakticky nezranitelní, až do toho ještě zahrneme enchanty. Až na nějaký stupidní pády do voidu a do lávy bychom to mohli rozdejchat všechno. Jenže pak si taky pořídíme nějaký prvky, aby jsme vydrželi v tom ohni a v lávě. Což si určitě pořídíme co nejdřív. Tak šup a tady vidíme ještě tenhle. Perfektní. Tak, já vám děkuji za zhlédnutí, pro dnešek to bude všechno, já myslím, že to byl veliký úspěch, zase po dlouhé době. Tady mi takhle tři bloky, to se mi vcelku líbilo. A nezapomeňte samozřejmě epizodu ohodnotit a já se budu těšit u dalšího videa.